Krásný den, my vás vítáme u nového vlogu. My jsme byli teďka v Kaufu, přišly mi nějaký balíčky, takže jsem si říkala, že bychom se to mohli spolu rozbalit. Podíváme se spolu na ten nákup a já jsem do minulého vlogu jsem zapomněla dát, že jsem si objednávala z Grizzlyho něco, tak jsem vám to tam chtěla dát, protože jsem si tam objednávala jedno oříškový máslo, nějaký jako vánoční edici a je teda moc dobrý, takže to vypnu původní zvuk, co jsem tam měla nahraný a nahraju to ještě jednou, aby to bylo takový aktuální, abych vám tam řekla teda, jaký to bylo a tak. A pak uvidím, co dalšího vlastně, jo, už vím, no, tohle bude asi poslední vlog. Asi určitě. A pak už bude vlogmas. A ještě tady mám oblečení ze sekáče. Takže přemýšlela jsem, že bych to natočila zvlášť. Ale asi to tady rovnou nahraju do tohohle vlogu, aby mi to tak jako hezky vyšlo. Bych pak mohla vydat už ten první vlogmas, to už bude ten adventní kalendář. Takže jdeme na to. Byla jsem po strašně dlouhý době v Kaufu. Ulovila jsem tuhle formu za 46 korun. Pak tam měli dost síru, tak jsem vzala polooštěpek, parenicu a sírový nitě. Pak ještě zeleninu do polívky, to je super. Červenou cibuli, pak jsem byla v lékárně pro dětský čaj a měli tam tyhle moje oblíbený ovocný v akci. Vůbec nevím, že je prodavý v Kauflandu, tak jsem vzala dva, pak tyhle kapesníčky. Slaninu to má nejradši Petr, kaky, jogurt bez laktózy, pribňáčka a pak tyhle těstoviny, ty už jsem měla, ty jsou úplně luxusní, jsou sice dražší, ale fakt je doporučuju koupit, jsou úplně mňam, výborný. Tak a přišel mi doktor Max, chtěla jsem vám to jen tak v rychlosti ukázat, bude toho víc, tak to bude takhle postupně. Vzala jsem tady ten dvakrát ten rybí olej, to chci do toho balíčku na Vánoce, pak tady tu konvičku, to je taky dárek na Vánoce. Potom tady tohle Avivage, já jsem totiž kupovala tu růžovou minule a strašně hezky voní. A měli tam teďka ve slevě tady tuhle žlutou, takže jsem si říkala, že ho taky zkusím. Pak tady dvakrát holící pěna, to bude taky do balíčku na Vánoce. Potom jsem brala tady ten Leros bylinkový Vánoce, to ještě nevím, jestli si nechám, nebo jestli to nějak dáme někomu do balíčku na Vánoce, uvidíme. Pak tady ten Leros vyrovnaný cukr a imunita, to mám právě do těch balíčků na Vánoce. A pak se mi tam líbil tady ten 100% vitamin C, nikdy jsem neviděla takhle sypkej, ale právě to 100% v těch tabletkách, co jsem se dívala, tak tam kolikrát je to prostě třeba jenom 50%, jo, takže, a nebylo to taky vůbec drahý, takže to chci právě vyzkoušet. Tady mám tenhle dárkový set, nebo jo, je to takový dárkový set. Teď si nejsem úplně jistá, co v tom je. A tady to bude určitě napsaný někde. Jo, olivový krém, potom něco krém pod oči a krém na ruce, takže to taky bude na Vánoce. Potom tady jsou mýdla, ty půjdou do balíčku. Břity, to je pro Petra. Tady ty krém brýle, ty mám strašně ráda, nebo krém koule teda, pardon. A potom je další vánoční dárek, takovýhle manikurkový prostě set. A můžu vám to ještě tak ukázat uvnitř, vypadá to fakt pěkně. Takhle vypadá uvnitř, vypadá fakt jako krásně, mi se teda hrozně líbí. A nebylo to zas tak hrozný ta cena a fakt to vypadá tak jako kvalitně. A je to přímo značka Gabriela Salvate, Salvate a fakt jako vypadá to strašně hezky, fakt tak jako luxusně. Pak Meridol plasty měly 1+1 zdarma, takže jsem vzala 3, takže to bylo 3+3 zdarma. Pak měli 3 za 2 na vyledu, takže jsem vzala to zelený univerzální krém a to žlutý pasta na zuby, krém na obličej a krém na opruzeniny. A Páčfilda hrozně křičel do toho, tak jsem vypla zvuk a nahrávám to. Jako poslední, jsou to takovýhle barvičky, měli to tam za 100 a jsou to barvy do vody, že si to dítě může malovat jako po vaně a tak. No, stálo to myslím 110 nebo 100, já teďka nejsem jistá, ale právě mě to zaujalo, takže mělo by to jít normálně umýt
A moc se na to zvědavá. Sehnala u nás ve zdravé výživě takhle hezký ty krabičky toho koření. Akorát začíná mít teda jako strach, že se mi to do těch krabiček nevejde. Takže uvidíme, no. Když tak tam něco nedám, něco si nechám třeba, nebo to prostě zkusím nějak vymyslet, uvidíme. Každopádně tady je takový můj ráj různých prostě dárečků. Tady mám ještě nějakou i výzdobu. A jo, vidíte, já jsem si koupila tady tenhle adventní kalendář s betlémkem od Lerosu. Měli ho v kopu, stál 99 korun a měly by tam být právě čajíky, plus by tam měly být právě jmenovky na dárky, 24 těch čajů, to jsem říkala. A nějak by se z toho měly vystřihnout, dát pak nějaký ty postavičky Betlémek. Takže to si pak někdy spolu rozbalíme a mrkneme se na to. Tady mám zásobu valícího papíru, mám jich fakt jako hodně, ale já teda všechny tady tyhle barevný mám z minulého roku teda, jo. A tenhle rok jsem kupovala jen tady tenhle, jedamane, no přírodní barvičku takovou, jako jo, tak tyhle dva jediný jsem kupovala tenhle rok, jinak mám z minulého roku, no, takže přemýšlím, jestli jsem vám všechno ukazovala, všechny dárky, co mám. Mám ještě jedny takovýhle, jakoby ponožečky, ty dostane asi na Mikuláše. Pak tady tohle do vany, to taky nevím, jestli jsem vám ukazovala. Potom takovouhle jako hru na motoriku, že to taková houpačka, na to se skládají kostičky, prostě aby to nespadlo. A co mám tady dál? Jo, tady to na ty prstíky. Já si teďka fakt vůbec nejsem jistá, jestli jsem vám tyhle věci ukazovala, protože jsem teďka právě chodila hodně nakupovat. Ale každopádně, jestli jsem vám to neukazovala, tak to určitě uvidíte v nějakém vlogmasu, až to budu balit nebo něco. A tady mám taky plnou krabicu prostě. No, takže toť vše. Takže to je ten grizzly. Vzala jsem takovýhle, kdyby zdravější, prostě křupinky. Něco jak je Nesquik, akorát s medem. Pak tady tenhle deodorant jsem si vzala, ale upřímně moc nefunguje, nebo asi ho používám špatně. Pak tady ty cashew jogurtky, pak tady ty lískový oříšky by Mama Domiša. Ale přiznám se, že za to, kolik to stálo peněz, tak mi to jako nepřišlo zas tak super, úžasný, nevím, jenom je to můj názor, někomu to třeba chutná, ale mně to nepřišlo úplně zas tak super výborný. A pak tady tohle oříškové máslo, tak to je naprosto luxusní, to musíte prostě ochutnat. Je toho skoro půl kila a stálo to, myslím, 249 korun, což si myslím, že se vyplatí. A Petrovi tady tyhle slaný oříšky, myslím si, že je to z příchutí papriky, jo. A byly teda moc dobrý, taky jsem ochutnávala a byly fakt super. A pak jsme k tomu dostali dáreček, nějaký makovky, extra makové krekry. Tak už je teda večer, takže jo, a ještě mi přišel totiž jeden balíček předevčírem a chtěla jsem vám teda ho ukázat. Jsou to takový sekáčový úlovky, protože jsem zase posílala do Genesis nějaký oblečení, takže mi za to připsali ty kredity. Ale asi jsem fakt objednávala už naposledy, jo, protože vlastně já na stránkách máte vždycky uvedenou velikost a asi tři, čtyři věci mně přišly úplně v jiný velikosti, než tam bylo napsané. A víceméně mi přijde, že mi z toho jsou třeba dvě věci, tři. A no a prostě mi všechny to stojí fakt za houby, takže já když jsem tam objednávala poprvé, tak si myslím, že to jsem objednávala jenom drogerii. Oni tam měli právě na výběr i z drogerie, takže jsem vzala drogerii. A to bylo v pohodě. Pak po druhé jsem brala hlavně pro Filipka. A to bylo, myslím, taky v pohodě. Pak to předtím to bylo už tak něco pro mě. A taky tam, myslím, něco nesedělo, ale nebylo to tak hrozný. Ale dneska teda je to hrozný. No, jako první věc se mi líbila takováhle krásná bunda, jo, je taková chlupaťoučka, já vám to dám trochu dolů, je taková fakt chlupatá, hezká, hrozně se mi líbila, mělo to být 2XL, ale když mi to přišlo, tak na cedulce je 4XL. Ale fakt je moc hezká, je taková příjemná, já jsem si právě něco takového představovala, jenže když to zapnu, tak to je prostě. Do toho bych nacpala ještě těhotenský břicho v 9. měsíci, jako jo, fakt jako, fakt hodně je to volný.
Takže tohle asi určitě nic. Ale jako Petr si to zkoušel a jako jemu to je. Jemu to teda takový větší, ale když si pod to dá mikinu, tak to není zase tak hrozný. Tak říkal, že prej ven ze psem to unosí, takže jsem zvědavá. Ale takhle je fakt hezká, je i taková docela teploučka. Takže to je první věc. Jako druhá věc, tak je takováhle, nebo ona to ani není pořádně bunda, já tomu vždycky říkám takový jako prší plášť, protože je to fakt jen takový, jako když někde přebíháte, abyste nezmokli. A to teda mělo být 2XL a přešlo mi a na lístku je 3XL, jo. Takže je mi to velký, ale když si pod to dám mikinu, a ono já vám to ještě ukážu, ono se to dá totiž takhle stáhnout v pase docela dost, jo. Takže já když to fakt stáhnu, tak jako je to v pohodě. Když to stáhnu, tak je to dobrý. Je to moc pěkně, možná trošku povolit to můžu. Ale právě když to nestáhnu, tak to vypadá fakt hodně blbě. Ale takhle je to dobrý. Sice fakt ty rukávy jsou takový velký, volný, dlouhý, ale já si myslím, že to bude fakt dobrý na takový to přebíhání, když třeba mrholí jenom nebo něco. Já jsem si právě tenkrát kupovala v Anglii, když jsem tam byla. A ten byl super, nebo ta byla super, ta parka. Když tam třeba to mrholilo, tak to bylo úplně super. A hlavně ono, když to fakt zmuchláte, tak ono se to dá dát do takový malinký kapsičky a můžete si to vzít sebou do baťušku a nezabere to skoro vůbec žádný místo. Takže to vím, že jsem tam využívala dlouho, pak jsem to využívala i u nás a fakt mi ta parka vydržela 3 roky snad, a to jsem mu tenkrát kupovala v Primarku za nějakých 10 liber, jako jo. Takže doufám, že tohle taky unosím teda úplně stejně, jako tam tu. Potom jako další, to vám nebudu ukazovat teda ani na sobě, ale prostě byla to takováhle moc pěkná noční košilka, ale prostě opět mělo to být. Já si teďka nejsem jistá, jestli to mělo být XL nebo 2XL, ale prostě je tady napsaná velikost jako 50, což jako 50 je podle mě 4XL asi, nebo možná i víc, no to asi víc asi ne, ale jako takhle je fakt jako příjemná a ono totiž i to, že je velká, by nevadilo, jenže ty ramínka jsou dlouhý, že to je strašný, takže já když si to na sebe dám, tak mě lezou prsa ven. Takže jediné, co mě napadlo, že bych si ty ramínka nějak prostě zkrátila, nebo že bych si zkusila tady udělat aspoň nějaký suk nebo něco, tak to by mi nevadilo, že je to volný, jo. Ale prostě jde mi o to, aby mi aspoň nevylízalo všechno ven, jo. Takže je to taky takovej další fail, bych řekla. Ale takhle je fakt pěkná, vypadá jak nová, jako jo. Pak pro Filipka jeden takovejhle svetřík vánoční, že mně přijde, že se za to moc nevyplatí utrácet za takovýhle věci, takže ten jsem mu vzala. Je teda 100% polyester a je to fakt hrozný. Ale když mu pod to dám triko s dlouhým rukávem, tak si myslím, že to jako bude v pohodě a pak ho prostě pošlu dál třeba nebo něco, protože takhle je jako taky bych řekla, že v pěkném stavu. Potom jako další, to mám pro sebe, to mi teda sedlo, jo. Je to tričko vánoční, podle mě je to triko od pyžama, jo. Tak nějak podle toho střihu a tak. A já tady mám doma takový hezký vánoční kalhoty a chtěla jsem prostě nějaký vánoční pyžamo a nechtěla jsem mi za to dávat v obchodě prostě peníze. Takže tohle se mi líbilo, je na tom takovej sobík. A je to fakt hezký. Je to prostě triko od pyžama, jo. Na tom asi není moc co vidět, ale je to fakt jedna z těch tří věcí, které si myslím, že mi fakt jako sedly. Pak je tady takový svetr. Mně se strašně líbilo, že tam měl, teď koukám, že ho mám špinavý. Jsem ho prala i tak je špinavý. A že teda tam má takovýhle jako, jak se tomu říká? Já si teďka fakt nespomenu. Já jsem se totiž na podobné dívala na
na Zalandu, ale ten byl snad za 1000 a to jsem říkala, že jako za to nedám. Tak tenhle jako je mi takovej těsnější. Tenhle teda měl být XL a je XL, ale je mi fakt takovej hodně natěsno. A hlavně je strašně krátký, jo. Takže já ho mám po pupík. Takže je to spíš, bych řekla, k nějakým vysokým kalhotům. Ale já mám jedny takový vysoký, takže si to asi dám k tomu. Jo, že je to fakt takový kraťulinký. Nevím, no, fakt je to takový krátký a... Ale jako unosím ho. Já si k tomu vezmu asi ty vyšší kalhoty. A ono to bude pěkný. Třeba když půjdem na svátky k někomu na návštěvu, tak si myslím, že to bude úplně bohatě stačit. A právě jsem se dívala, že tam není nic upadenýho. Čekala jsem, že to přijde, že jich tam bude hromada upadnutých a bylo tam všechno. Pak pro Petra jedno takový obyč tričko, do zelená, je tam takováhle kapsička. To teda bylo 2XL a přišlo 2XL a ještě jsem mu objednávala tam košili, která měla být 2XL a přišla. A ani můj tačka, který nosí L-ko, tak mu byla malá. A podle nás je to tak jako S-ko, jakože fakt bez srandy. A byla fakt krásná, já ho teda už doma nemám, protože ji má ještě tačka doma, jak si ho zkoušel. Ale byla fakt jako hezká, no. Takže ta mě hodně mrzela a byla i bavlněná dokonce. A potom teda takováhle červená Helenka, což teda ona takhle s tím hnědým vypadá divně, ale takhle bych řekla, že tohle se mi líbilo nejvíc. Tady je to na knoflíčky a právě jsem chtěla něco takového červeného na štědrý večer, že bych si vzala, ale zároveň se mi za to nechtělo utrácet a taky jsem chtěla, aby to šlo potom i využít dál. Nechtěla jsem, abych si koupila prostě šaty za 500, třeba nějaký vánoční, který potom ani nevyužiju. A oficiálně je z Kiku a je to 100% viskóza. Takže to byl docela, bych řekla, dobrý úlovek. No a pak tady poslední úlovek. Je tahle černá sukně. Ještě je k ní pásek. Ale teda, jakoby moc se mi to nelíbí úplně. Původně jsem to chtěla k té červené halence, ale přijde mi, že mi strašně jako zvýrazní břicho, víc větší než je, mi to udělá právě. Takže nevím, já vám to ukážu. Ale takhle jako je, ona je teda taková pružná a fakt jako dobrý. Jo, a vidíte, ta halenka, tak ta teda je 3XL, ale strčila jsem ji do sušičky na vyšší stupeň a dobře se stucila a je mi taková jako akorát volná, jinak mi byla teda taky velká a měla to být taky, myslím, XL, jako prostě ty velikosti u nich jsou fakt hrozný. No a ta sukně, ta je teda takováhle, jo, ale prostě nevím, no. Takhle na té kameře to asi není vidět, ale fakt mě to strašně zvýrazňuje tady ten spodní špek. Ale asi si ho vezmu třeba na štědrý večer možná. Ještě uvidím. Ale jako takhle je hezká, je příjemná. A právě, že je to bavlná elastan. Jo, takže je fakt jako je taková pružná, příjemná, žádná hrůza. Takže uvidíme, no jako je mi líto ji zase posílat dál, protože fakt je pěkná, ten materiál je fajn, no. Takže toť jsou všechny věci z toho sekáče, no a co jsem ještě chtěla říct. Jo, že jsem teďka nebyla 3 týdny cvičit, jo, 3 týdny, protože jsem byla fakt strašně dlouho nemocná, vůbec jsem se toho nemohla zbavit. A ještě teď už je to vlastně konec 3. týdne, tak furt se ráno zbudím a ještě chraptím a není to ono. No ale ta pointa, co jsem k tomu chtěla dodat, tak je ta, že i když jsem 3 týdny vlastně necvičila, tak už zase cítím, jak začínám být taková jako
opuchlá, nafouklá, nebo jo, že fakt mě přijde, že jak jsem chodila ty 2 měsíce v kuse cvičit, tak hnedka jsem si všimla, že ten obličej vypadá tak jako lépe a nemám tak nafouklý břicho a všeobecně jsem se cítila líp a teďka vlastně teda po těch 3 týdnech mě přijde, že se cítím jak prostě předtím, když jsem chodila cvičit. Takže, ale počítám, že asi teďka ten další týden už asi půjdu cvičit, ale jakože je fakt mazec, co vlastně udělá to s tím tělem, když cvičíte, anebo když necvičíte. Že i taková je kdyby krátká doba a hnedka to člověk jako pozná, jo, takže, ale snažím se teda jídlo tak nějak jíst, tak nějak, jak jsme jedli vždycky. Vynechávám teda hodně cukr, ale to už tak nějak jako poslední rok, ale já to tak jako úplně, prostě když na to mám chuť, tak si to dám a když nemám, tak si to nedám a zároveň se snažím prostě, když je nějaká jiná možnost, když si to můžu něčím nahradit, tak si to třeba něčím nahradím. Máme třeba domácí med od dědy, takže ten jíme často a tak no. Takže jenom to, co jsem chtěla k tomu říct. Já půjdu ještě balit dneska adventní kalendář už, ale ten vlastně uvidíte v dalším vlogu a vlastně ve Vlogmas. Takže na to se těším, že už vidíte Vlogmas. A zatím tam bude ten adventní kalendář a uvidíme, co dál ještě tam natočím. Zatím nevím, nebo jestli udělám jenom ten adventní kalendář, no uvidíme. No, takže já bych se s váma chtěla rozloučit, je to teda takový poslední vlog, pak už teda budou vlogmas, i když furt je to vlastně vlog, jo, ale měl by být takový víc zaměřený na Vánoce. Takže se mějte hezky, budu ráda, když dáte like, napíšete třeba nějaký komentář, budete odebírat, je to na vás, nikoho nenutím. A mějte se hezky a ahoj.